Děkuji, dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové, přeji vám všechno nejlepší vám i sobě ke státnímu svátku České republiky, Demokratické republiky, bych rád zdůraznil. Já jsem si teď prostudoval tu cestu prezidenta Zemana do Číny. Sledoval jsem ji s určitým znepokojením, protože po vyjádřeních vůči Ukrajině a v těch schůzkách tamhle na Rodosu, kdy říkal, že to, co se děje na Ukrajině, je chřipka, tak jsem si říkal, teď do Číny. A dospěl jsem k tomu, že teda jel přesvědčit a ubezpečit Číňany, že jim patří Tchaj-wan a Tibet, což myslím, že oni vědí. A pak tam vyjednal nějaký kšeft pro JNT a oni ho za to vzali letadlem domů. No ale my jsme demokratická země, máme to v ústavě, dokonce v prvním článku, ale i v preambuli, že jaksi lidská práva a úcta k lidské svobodě je to první, tak já bych prosil, aby prezident téhle země se choval podle naší ústavy. Myslím si, že se to zatím úplně nedaří. A pokud jde o tu Čínu, ona taky není tak výborná. Pokud jde o hrubý domácí produkt, oni dělají desetinu proti nám na hlavu, ale je tam hodně hlav. To je hlavní půvab Číny, že je hodně hlav. Nás by tu bylo taky hodně. Dělali bychom děti a tak. Kdyby jsme třeba měli dobrýho prezidenta.